Já už jsem skoro byl na konci. Víš, jak je to deprimující? Víš, jak je deprimující, že vlastně se s nikam nedostal a seš furt na začátku? Ahoj, já jsem Aki a vítám vás za další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme strašně divnou hru. Jmenuje se to, nevím jak, bude to mít v popisku dál. Já to Makyně řeknu, jak se to jmenuje, a ona vždycky úplně si to jako zapamatuje a pak jakože najdou. A tak já vlastně ve finále nevím, jak se to jmenuje, no tak nic. Bude to mít v popisku videa, ale určitě si to zahrajte, protože celkem mě zajímá, jak to teďka jako bude to jakože vypadat, jo. Za chvíli nám buď nebo už začala hra, nevím, jo. Tohle jsou safe zóny, tyhle ty šedivý, abyste pochopili, jo. A máte tady různý barevný políčka, kam můžete nebo nemůžete šlápnout, respektive zda chcete či nechcete na to stoupnout. Každý políčko dělá nějaký efekt a vaším cílem je se dostat tamhle nakonec, abyste dostali win. Máme tady jako překážky jako nějakýho ducha. Dobře, na bombu skákat nebudu. Co je tohleto? To budu skákat? Jo, to skáču. Ta bomba mi stejně dala nějaký bonus, tak já nevím. Jsem pomalejší, teďka se mi... teďka jsem se někam portla a úplně jsem se... Kurde, bomba. Hej, ale teďko... bomba tě celkem vymrští nahoru, to není jako ještě tak špatný. A teďka mi hoří zadek, ne, prosím. Ne, mi to portlo na dobeček zase, ale dobrý. Já jsem v celku daleko, teďka ska... Já tady random teďko sbírám nějaký coin. Ne, mi to portlo k tobě. A to vadí? Jo, protože noč? Jsem teďko zpátky. Jak jako, že jsi zpátky? Ježišmarja, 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 tam už nechci, tam nechci. Proskáču pro na místě. Dobrý, dostal jsem se z toho. Už jsem skoro na konci, prosím. Nebo respektive to vypadá, že bych měla teď. Ne? Jo, já už jsem na konci. Ty už jsi na konci. Ale mám takový blbej dojem, že možná ten server teďko je teda bugnutý, takže budeme muset asi nejspíš se připojit na nějaký jiný. Ale nejdřív to chci dokončit. Respektive už jsem fakt... To bych řekla. Já si teď aspoň sbírám coiny. Jo, to jsou coiny. No. Dobře, když šlápnu sem. Jo, jasný, už mám zelený a teďka sbírám coiny. To je dobrý, že každý má svoje coiny. No teda. Dobrý. Dobrý, no tak asi v ceku, my asi vyměníme teda nějaký server jiný. Teda je dobrý, že ty coiny jako můžete sbírat tak či tak, ale jdeme najít nějaký server, který tak trochu funguje, protože kdo by nechtěl hrát hru na serveru, který nefunguje. Tak, teďka už máme konečně server, který funguje, tak samozřejmě, že nahoře máme teda odpočet, kdy nám to funguje. Tady nechci umřít, tady nechci umřít. Jo, dobře, tak na tohle šlapat nebudem. Jdeme tudy. Tohle nevím, jo, ten ježišmar. Takový zmatečný, je... Já jsem umřela. No je to teda pěkný chaos, no je to teďko taky portlo někam do háje, ale... Já nechci ryb, hele, tady vezmem koníče, ježiš. Já nechci nic říkat, ale já jsem získal peta a ten pet je prosím tě sír. Co se tady stalo? To je taková, jak to říct, no zmatečná hra, u který jsem absolutně nevěděla, co se se mnou v tu chvíli děje. Ježíš. Ne, na tohle červený nesmíš šlapat, Maky. Jdeme, tady to. Na to nesmíš šlapat, Maky. Přesně tak. Na to nešlapej. Ježíš, já nevidím. No to je špatný. To je chaos jak hovado, že se tě najednou začalo... Počkej, mám zpomalenou chůzi, jenom já kliknu a nic se neděje. Ježiši. Neumřel. Tady je to snad mnohem těžší se někam dostat. No, ono je to vždycky úplně jin, jako random. Jako vždycky je to úplně totálně oznova a máš úplně totálně třeba jinou mapu. A já jsem furt na začátku, předtím to bylo v celku jako jednoduchý se někam dostat a teďka... Jo, právě no. Ne? Kurňa, můžeš mě, neportuj mě furt! Ale když už tak, ať je to portne jakoby dál a ne jako furt do, jakože, proč mám bombu? Já jsem pustila bombu. Je, nevidím, bomba! Vážně jsem se zabila vlastní bombou. Kurňa, já jsem teďka taky umřel. No to je ale... hovadina. Ale někdo to taky už tady dodělal, si vem, někdo to dodělal už pětkrát. Nebo... No to, jo, asi. Bomba, dobrý, ta bomba je dobrá, ta tě aspoň boostuje to dál. Tady rozhodně nechceme být na červený, ježmá, proč mě to furt po... Proč jsem zase umřela? No to je hovadina, co znamená tohleto? Vůbec ti neřeknu, já hlavně nevím, co znamenají třeba nějaký ty dané věci, proč tady třeba není nějaká vysvětlivka. Vážně těch pět minut, co jsme tam skákali, tak já jsem se nedostala nikam.
Je ho nemocnovat, tak je trošku jiný. A já se podportuju ty vogu na začátek, jak ti dal? Ne, nepůjdeš. A teďka jo, mě a to prosím vyhodil úplně dobře. To je šílenost toto, viď? Jo. Dobrý, jdeme jo. Kudy. Ježiš, ne, má, kam je to portlo? Já nevím. Teďka na mě nekoukej, nemluv, protože ne, bomba, vyskoč, ne, už. Jak to, že jsem umřela, sakra? Já vůbec nevím. A já mám novýho peta, který se jmenuje Uf. Uf, a já vidím, Počkej, mám bombu v ruce. Dobrý, tak jde, dobře, tak tudy ne, ryb, nechci, ne. Jdu se dostat, ty mění samotný. Proč? Já nevím, je to magořinec. Jak se sakra ty lidi dostali tak daleko? Tohle je teda random port, viď? Je na co? Na to, co si teďko šlápla. Jo, to fialový. Nevidím. Toto je v háji. Nevidím. Hlavně neumři. Dobrý. Já si myslím, že asi možná u tohleto videa vám trošku vybouchnout uši, takže so sorry, že mám takové emoce, ale chápejte to, prostě ono to je složitý. Tak někam dostat. Je to složitý. Je to složité. A všude je nástraha smrti. To je pravda, no. Já tady mám další kojníky, tak já si hezky vezmu, děkuji. Čme, jak to, že jsi už tak daleko? Já vůbec nevím, já jsem skákal na random porty. A ty mě dostali někam. Ne, umře. Umřela jsem. Ty kráso, tak teďko jsem málem já chcípnul. Byla jsem fakt daleko. Bomba, ano, přesně tohle. Tak, spadni. Tady mě já mám fazole. Fazola. Ne, žádný ryb. Jo, žádný. Ty fazole mi dali rychlost. Rychlost? No, jakože si. Aha, Tak teď se to zase resetovala hrem od začátku, prosím. Jak? Já jsem se nikam nedostala. Já už jsem skoro byl na konci. Víš, jak je to deprimující? Víš, jak je deprimující, že vlastně ses nikam nedostal a seš furt na začátku? No horší je, že jsem už skoro tam byl, ne? Horší je, když jsi nikam nedošel. Ne! Rozhodně, ano. Tady si vezmu kojiny. A jsem velmi pomalá, jo? To jsem si vždycky jako přála. Nebudu kecat. Tady si vezmu. Jo, ha, teďka moje postava prosím dobrovolně skáče. Sama. Jo, přesně tak, to je dobré. Teďka mám balonek, který je úplně k houbám. Teďka vidím úplný nic a teďka nechci hlavně umřít. Ty mám, já jsem chcípnul teďko. Dej si fazole, no? Dal jsem si fazole. Ne! Super, já jsem si dal fazole a najednou se tam objevilo tlačítko, že je ryb, takže jsem umřel. Já už byla daleko, já už byla skoro u konce. Přemyslte si, já už byla u konce. Bylo to velmi blízko. Cítila jsem ten pohár na dosah. Ne, dělám si srandu. Pohár na dosah. A tak musí si to nějak zpestřit. Dobrý, no. Dobrý, zase skáču, dobře. Klidně skákej, to mi je. Teďka opět nevím, co se tam dělo. Já chodím teď koušem na ty random porty, ty mě baví. To se neděje. Jak to, že tady teďka ty políčka totálně zmizely a jsou tady spíš jakože šedivo. Ne, teďka se partuju na to stejný, už tam nešla pej, sakra. Dobrý. Já vůbec nevím, na co klikám. Sakra, to je hnus. Teďka já některý znamínka vůbec nevím, co znamenají. Jo. Já taky ne, no ale některý už vím. Jaký nevíš? Počkej si, mám černo před očima. Nevím, co znamená. Bčko, takový ten smajlík s tím Bčkem, nebo ne smajlík, postavička s Bčkem, vlnky, nevím, co znamenají. Ty vlko, co? Tam, co? Kde jsem teďka? No to je. Prosím, ne! Já jsem byl. Kurňa! Já jsem skoro tam byl na tom. Já byl, asi jsem umřel u toho samý jako ty. No, takže ty jsi mě zabila. Tak si ti děkuju. Já rozhodně ne. Já rozhodně jo, to jasně, že ty ne. Jo, on to zase někdo udělal vážně. My se fakt nikam nedostaneme dneska. No to rozhodně ne. A počkej, když šlápneš na bombu, je to dobře nebo ne? Ona ti někam vybustí, takže to je jako fajn, ne? Ono jak kdy mě přijde, no? A mně přijde, že někdy mě to zabilo. A že jsem si říkala, co? Kde? Proč? Ježiš, teď jsem tady já něco našel, něco jsem tady hodil. Já jsem asi teďka na jednom místě, protože ty vůbec chodím furt.
právě bohužela. Bože. Mám bombu, počkej, bomba mě, jo, někam se tu bombu odhodil, tak já nevím. Já nevím, Mendo. Já jsem z toho už taky magor. Já vůbec nevím. Ne, jak to, že jsem teďka umřela, teď jsem už byla skoro na konci. Jako vždy. Víte co, tady si seberám pojiny. Tady je hodně, teďka na to dlabem. Jsou ode mě, já jsem tě tam dal, ale bez legrace, já jsem hodil bombu s coinama. O, vidíš, a já jsem si udělala quest. Takže, mám coiny, teďka mi, jak to říct, mám zadek v plamenech. Jo, já jsem si jakéčko sebral, má tady nějaký plamínky do zadku. Co znamená hvězdička, ta tě taky teleportuje někam. Ta je teleport random. Já myslím, že to je takový to fialový. To je taky, ale... On jich je asi víc, no. Jo, tak právě jsem umřela. Co dělá ten balónek? Na to jsem fakt nepřišla. Mně to vyhodilo úplně někam do žitě, ten balónek. No, celkem dobrý, ne? Jo, jako nahoru. Jo, plamínky a plamínky. Random. Dobře, tak tady se vracím zpátky. Ne. Maky, už je fakt mimo z toho. Kde jsem, teďka nic nevidím. Já jsem asi v polovině toho. Mám balonek. Ne, teďka nevím, kde jsem. Ne. Já jako balonek. Jsem tam dostal někam, doufám, prosím, tak. Tudy, tak. Prosím, já už tam chci, jsem tam. Mám to. Já ne. Já už to dneska nehraju. Krát pět, dobře. Tak aspoň, že Benda si zvítěl, i když my jsme taky jako na začátku zvítězili, sice ten server nefungoval, ale došli jsme na konec, budeme podkládat to, že jsme vyhráli taky, nebo že máme win, takhle. No, já nic. Já ho mám taky, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si, to je to celkem zajímavá hra, ale asi, já si myslím, že jste asi pochopili, jak jsme to hráli, tak jakože to. Asi dostanete i reč ohledně toho, než se tam dostanete, ale to vám asi taky nebude vadit, takže se uvidíme v další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.